Jo, tak teď hele, teď chytnu slipstream, Citrone, a mám tě. Úplně, na sakra. Počkej, jako já tady ve vzduchu, že ho chytneš. Wow! Wow! Co jsem to udělal, kámo? Vítám vás u dalšího videa. A jsem tu dneska s klukama, jsem tu s Citronem. Citrone, čau. Takže nazdar lidi, čaugi. Čau, Citrone, a jsem tu s Porťákem. Portekongu, čau. Čus. Máme tady teďka Stunt Race, jmenuje se Rocket Cars a mělo to perfektní hodnocení, tak doufám, že nás to nesklame. Pánové, já už vyjíždím. Taky, taky. Už vám dejchám na záda. Hele, hele, chytám slipstream na Portyho, hnedka. A sakra, a sakra. On mě chtěl vyhodit. Ale já vyhodím někoho jinýho, nebo počkej. To je jedno, jednoho z vás vyhodím. Mně se strašně líbí, jak jsme sladěný barevně, to je krásný. Je, počkej, počkej. Yes, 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 a jsme vedení. Yes. On to ani nebyl jako účel, už jsem se bál, že tě schodím. No, tak to já jsem myslel, že to bude účel, že mě schodíš, tak počkej, teď tady dělám hodiny. Dobrý, jedu dál. Pohodě, jedu jak pán, čau. Ne, ty jsi blízko, tahň. Bye, have a great time. Zatím je to dobrý, yes. Je to dobrý. Yes, on se mě snažil vyhodit, tak jsem mu přibrzdil, že jo. Yes. Počkej, tak teď jsem se protočil, teď jsem udělal hodiny, dobrý. Hele, bacha, je tam díra, jo, v těch trubkách. Já ti dám díru. No to ne. Nedávej nám svoji díru. Úplně v klidu, hele, jsem tady prosvištěl jak pán. Hele, už tě mám. Ty ony, tady jsou fakt díry, máš pravdu? No jo. Já jsem si radši, Porty, jeď po levý straně. Jo, tak teď hele, teď chytnu slipstream, Citrone, a mám tě. Úplně, úplně s klidem. Počkej, jako já tady ve vzduchu, že ho chytneš. Wow! Wow! Co jsem to udělal, kámo? Já jsem udělal flip v tom vzduchu a přelít jsem tě a dostal jsem se na první místo. Mega. Já vás jako doháním úplně, jako s přehledem. Jakože fakt s přehledem nás doháníš, nebo tam kempíš někde vzadu? Ne, s přehledem, už tady vidím moje Citrona, už. To otočili jeden proti 4 sekundy. Wow, 4 sekundy, hele. Ty brďo, no tak to jsme fakt za sebou, pánové. Ale je to pěkná mapa, vybral jsi to dobře. Paráda. Wow! Ne, ty lupy nesnáším, počkej, to se jede. Tady baka, no. Hele, tady třeba úplně nejvíc ochcát, nevím jak tady ten, ale... Ty vole, ne, jo, dobrý. Ty lupy. Já jsem si nepřep vidění. No já jsem šel do first personu, ale upřímně viděl jsem úplný prd z té X80. Ona ti toho moc neukáže. Ty jsi prostě milej, Ogi. Já jsem tady to dělal, když jsem točil GTAčko v roce 2016, jsem to dal do první osoby. A to se jako už nedělá dneska, jo, ve 22. Jako, můžeš to dělat, ale já to třeba už nedělám, až to nepotřebuju. Jo, ty jsi, oh shit. My to máme na dvě kola, pánové, tak schválně. Jsme tak vás už to známe. Máte šanci mě ještě dohnat, hele. A docela velkou. I když už ne, pánové, nemáte šanci, 15 sekund, hele. Jasně. Já jedu zatím bez chyby, hele, mapu jsem neviděl, jdu jí poprvý s váma, to fakt jako, tady dávám čestný skautský. Jej, taky asi taky jedu poprvý, jej, taky asi taky. Tak já jí teda taky jedu poprvý. Tak jsem se tady zase vyjme, dobrý, já se strašně bojím těch děr teďka. Co děláš? Já se fakt strašně bojím těch děr. Dobrý, co vy tam vzadu? Ale, co tady oťukáváme? Ten Port je hrozně agresivní řidič, on je úplný pirát silnic. Že jo, do mě narazil. Strašný pirácil, nic vykopni ho. Kámo, jsem to grindnul jak Tony Hawk. Dobrý, jedu. Jedu. Zase rozsekal. Díry jsou snad za mnou. Tyhle, ne, nevím. Vypuchni. Ne, počkej, já jsem fakt vyletěl. Já jsem strašně blbě, ne, ale strašně blbě jsem flipnul. Já jsem za Portin, kámo, to si děláš srandu. Takhle na poslední chvíli. Počkej, teď to úplně, pokaž to ti říkám, pokaž to. Takovej přející člověk ten Ogi. Yeah. Ne, brzda. Nevyletět ven. Dobrčit. No, já jsem právě vyletěl, hele, já jsem tam pokazil. Já tak na tom samým místě, na tom skokánku. Už ten Portekong to fakt dojede první. Potom, co jsem tady byl celou dobu ve vedení. Co je to za překvapení, že to dojede první? No, pro mě to překvapení je, ale já jsem se tady docela držel to první místo. Kámo, ty lidi na to video klikají s tím pocitem, že tak kdo bude druhý, Ogi nebo Citron? Počkej, hele, já to projedu teďka tak jak Porťák, bez norma, bez first personu. Tak jo. Dobrý. Takže tak to je moje šance. Tak jsem taky frajer. Já ti dal to. Dal jsem to. Ty vole, ale mám problém, máš tam zatáčka na tady. Jo, hele, bacha, ať neuděláš už stejnou chybu jako já jsem zatáčku chtěl projet naplnou. Jsem měl úplně nejvíc prostě blízko té krajnice a netrefil jsem checkpoint kvůli tomu. On to fakt dojel, ten Magor, on to fakt dojel. Dobrý, hele, druhý místo, furt dobrý, já se za to nestydím. Stíhám to, co myslíte? Hele, určitě, ty jsi tam neměl, ty jsi nebyl tak za mnou. Teď na tebe koukám. Jako mě mrzí, že jsem se předtím vysekal na tom loopu, ale měl jsem si dát first person, počkej, no. Nejsem takový borec. Jo, tak to budeš mít třeba na 5 vteřin přesně. Nebudeš žít, ne? 5, nebude. Dal to. 5 vteřin, jsme se umístili všichni. To.
Nice, tak jsme se umístili všichni. Hele, koukej na něj, na opicu. Smrdí, sebechvála. Jak si tam, yes. Máme tady druhý race, jmenuje se Black and Yellow. A nastavil jsem si na svoji káru černou barvu a nakonec si mi tam dala zelená, takže jsem z toho zmatený. Popřál bych vám hodně štěstí, pánové, ale však víte, že je to zbytečný. Hele. Ale no tak. Všichni za mnou, jo? Jasa, dobrý start. Nice. Nice. Black and Yellow, Black and Yellow. Black and Yellow, Black and Yellow, Black and Yellow. Ah! Yeah. Vy nějak letíte? Hele, já si radši dám ten first person teďka. Já taky. Jak frajer. Dobrý, dobrý. Fakt ne? Ne. Mě zmát možná ještě víc. Konec výmlu. Káču, krásně. Trošku jsem to poglidoval a mám Portikonga v zádech. Tady letí nějaký červenák za mnou. Kámo, je to tak, ale za hluku nepoletí, za hluku pojede před tebou. Ty brďo, tak to bylo docela riskantní. A dobrý, v klidu. Jsi tady dělal salta? No jasně no, to zpomaluje, ale asi co? Filipy asi zpomaluje. Někdy. Jo, ale vybral zase hezkou mapu, dobrý skoky. Jo, to je fakt krásný, dobrý. Dobrý skoky, krásný. Jsem na všech čtyřech, no, je to dobrý, hele. Co, Porty, jak si ti líbí mapa? Jo, krásná. Taková výherní, že? No jako takhle, tak to každopádně, že to je každá mapa. Tak to jsem zvědavý, jak skočíš teďka tohle. Ty si to nepřeletíš, to jsem fakt zvědavý. Ne, dobrý, ty jsi hnedka za mnou. Málem jsem tam nevytočil tu zatáčku hned. Hele, mě se třeba s T20 jezdím mnohem líp ty zatáčky tady. To je jedno z nejlepších aut tady. Je, já mám strašně rád. Je to hlavně OG kára, no? Všechny mapy skoro jsou na to dělaný. Počítá se s tím. Je to dobrá přilnavost, zatáčky, rychlost, všechno je tak, jak má být. Teď jsem měl pocit normálně, že už si chytl slipstream na mě, jak jsem se strašně rád. Fakt úplně jsem viděl nějaký pruhy zase, říkám, bej s tím. Počkej, bude tady nějaký Volorite nebo něco? No já jsem teďka viděl tu zeď a říkal jsem si, ať to není Volorite, nebyl. Já jsem říkal, ať to není Volorite, protože vím, že bys to nedělal na první pokus. Ale jo, dal. Tady ještě nějaký loop, kámo, děsivej, hodně děsivej loop tady. Jo, vidím ho, naštěstí. Vypadal pěkně. Tyhle věci. Co to je? Okej, okay, let's go, woohoo. Jedu. Dobro. Jak se předáněj. Ale to bylo jenom, že jsme byli pod sebou, to jsme se jenom jakoby levelem. Že jsme byli já jsem v poho, já jo, jsem jo, jen tak jezdím. Ty se nepředháníš, koukám s nikým, ty tam máš docela klídeček. Já mám klid, já si užívám tu mapu, je fakt pěkná. Jo, ty seš na tu přírodu, já už jsem to pochopil. Každopádně první kolo je za náma. První kolo je za náma, hele, řítíme se. Zase, první kolo jsem si odjel moc krásně a teďka jenom přemýšlím, kde si to zase pokazím. Tak už jsem vás asi třikrát potkal, že jste někam skákali a já skákal taky, ale jiným směrem. Ale úplně jinam, úplně na jiný dráze. To je dobrý na té mapě, to je Citron dobrý. Se drží na třetím místě a to je teda klasika, jo, pánové, takhle, že se takhle řadíte za sebe, jo. No, my jsme domluvený takhle. Ty býváš první od konce teda, chápu to dobře. Jo, já jsem první vždycky, ale od konce, no. Mm-hmm. Občas jsem první od začátku, ale to se musím splíst. To je málo kdy. Hele, to je zpravidla, když točím k někomu jinému. Když točím k sobě, tak jsem DNF. To je klasika. Přesně, ty vole, tak si to vyvidí ty vole. Ostatní. Tak ty jsem, to strašně špatně vybral, tam to jedno místo. Dobrý den. A je to tady, přesně to, co jsem říkal, kámo. Hele, furt to můžete taky pokazit. Jo, ty to pokazíš, já s tím počítám, hele. Hnedka dámhle za zatáčkou. Ale vůbec nechytáme slipstreamy, my máme vždycky velký rozostup, to je škoda. A nebo je vyplay. Já si myslím, že není. Ne, kámo, tak to už je úplně slipstream. Já jsem to zase vzal do řeky. Jaj. Já tady mám taky takovou vyhlídkovou jízdu. A po levé straně můžete vidět taky vodu. Blávě. A tamhle můžete vidět plavat Ogiho. Jo, před chvilku jsem se vykoupal, no. Pozorování divé zvěře. Hnedka tě mám, pane. Jo, v cíli se uvidíme, potkáme. Na tebe budu čekat. Teď jsem udělal hrozně zvláštní drift. Hele, ale na to, že jsem sletěl z dráhy, tak jsem docela blízko. Tak máš ketchup, ne? Nebo je takovýho? Jo, je tam. Myslím, že ketchup je za play, no. Ale tak to by nás měl dovádět i ten citron a ne se flákat. Já hele jsem si všim, že o 15 sekund jsem už víc u vás. Co tam lítáš? Dej flip. Hezkej. To ne. Já tě potřebuji dojet ještě. Každopádně, já se blížím k cíli. Tak to už by ses musel teďka vysekat ani nevím kde na té rovince. Ty vole! Ale aspoň to máš v pohodě, nemusíš spěchat. To ne no. Já letím těsně za váma, ty jsi mě neviděl, já jsem úplně za váma těsně. Pořád máš šanci, já jsem tady úplně rozsekal, pořád máš šanci dojet druhej.
Pořád máš tam čeká. Já tam no, taky ne. Počkej, šťouknu tě tam. Druhý místo krásný. Takže tohle z toho by bylo z dnešního videa všechno. Porty, nerad, velmi nerad, ale gratuluju ti. Podávám ti ruku, podávám ti ruku na webce. Citroene, tobě taky gratuluju, dojel si oba závody. Děkuju, já dávám palec nahoru. Kvalifikoval ses. Takže pokud chcete víc videí s klukama, anebo víc videí z GTAčka, tak rozhodně dejte palec nahoru. Přihlašte mi odběr, podívejte se do prvního odkazu do popisku, protože tam najdete můj výborný merch. A tohle je od nás všechno, mějte se krásně. Uvidíme se zase příště. Čus. Čau. Nazdar.